Co pro vás můžu udělat, dobrodruzi? Já bych si dal pivo. V tomhle videu si zahrajeme dračí doupě, ale budeme pokládat pouze otázky. Hrajeme soutěž. Hráči versus vypravěč. Já mám 3 životy, oni mají dohromady 3 životy. Kdo udělá chybu, bude vypískán. A jdeme na to. Co byste udělali jako první ve chvíli, kdybych vám řekl, že se nacházíte uprostřed krásné středověké taverny, plné podivných tvorů, jako jsou trpaslíci, elfové, lidé a hobiti? Mohl bych se rozhlídnout, jestli je tam někde hostinský? Mohl bys mi hodit kostkou? Na jakou vlastnost? Co si myslíš, že by bylo nejlepší? Mohl bych zkusit například perception? Pokud máš talent? Jak to překládá? Nestřídím teď do vlastních zad? Mohl bys mi prosím hodit? Je to dost? Myslíte, že se dostanu ke slovu? Co pro vás můžu udělat, dobrodruzi? Já bych si dal pivo. Neměl byste kapku rulandského žlutého? Co to vůbec je? Neznáte náhodou kopce rulandského žlutého vína? Vypadám snad jako někdo, kdo se vyzná v nějakých francouzských vínech. Nejezdí vám sem obchodníci každý druhý den? Nepřiváží vám vzorky vína z celého světa? Chceš si dát pivo nebo ne? Mohl byste mi prosím donést to víno? Já nevím, jestli mluvím jasně, ale... Kurva. Mysleli jsme si, že se dostaneme dál. Myslíte si, že si to hrou promlčím? Udělá vám radost, když si dám jenom pivo. No, no. Mohl bych dělat vypravče já? Máš něco proti? Nestačí, že sedí za tou zástěnou? Tak jak to, jak teda začít? Nechceš třeba začát? Máme ti nějak pomoct? Chcete začínat ve vesnici nebo třeba v lese? Můžeme začít ve městě? Ve velkém městě nebo malém městě? Nemohli bychom spíš takový jako velkoměsto, hlavní město říše? Mohla by to být pevnost? Nebo tvrz? A co byste uvnitř takové tvrze chtěli hledat? Co bychom založili party se strážnýma? Mohli bychom? No ale jak byste k tomu chtěli strážné přivést? Máme si hodina charisma? Není to prostě banda mladých kluků, který chtějí pařit? Tak mi k tomu hodu ještě položte nějakou otázku, kterou chcete dát. Takže si mám hodně na to charisma? Klidně můžeš házet? Známe to? Stačí mi 8? Nemáš tomu nějaký bonus? A počítá se tam bonus za charisma? Skaman za nula, ty vole. Hej, zdat. Pustíš tam Vojtu? Bože. Mohu si taky zkusit. Můžeš mě prosím tě vystřídat? Myslíte si, že dokážete projít temným hvozdem a vyhnout se všem pavoukům dřív, než vám dojde čas a vaše kledba, temná kledba, zaúřaduje? Když jsme prokletí, máme vůbec na výběr. Bude nám na to stačit naše základní výbava? Připravili jste si dobře svoje deníky? No, zkontroloval s námi? Stačí nám prázdný papír? To zjistíme asi za chvíli. Jakou první věc byste v tomto lese, temném lese, chtěli provést? Co vidíme, když se rozhlídeme kolem sebe? Dokážeš si představit takovej les mírného pásu? Ukážeš ty. Je v mírném pásu jehličí? Už někdy byl v lese. Mám se koukat do korun stromů, nebo spíš při zemi? Mohl bys mi prosím hodit na survival, jestli to dokážeš? Co si k tomu mám přičíst? Máš dovednost v survival? A to by mohlo být dohromady 17.
Myslíš, že to stačí jako na úspěch? Oh, ne, to si nedám. To si nedám. A neměl bys to říct právě ty. Je kolem nás nějaké nebezpečí? Považuji za nebezpečí ty dva obrovský pavouky, kteří se na vás momentálně řítí. Je někdo na světě, kdo je nepovažuje za nebezpečí? A co, když mám pavouky rád? Máš to v postavě? Akorát... Dva jedna, pozor. Ej! To by byl první týdě, co vyhraje. Mohli byste tedy prosím hodit na iniciativu? Se 17 možná asi jako co úplně to má. Mám ho stejnou kostkou? Můžu použít ty vaše? Je možný, že jsem si zase zapomněl kostky? Je možný, že je tohle kryt? Tak jsi hodil 20. Co to pro nás znamená? Záleží, dokážete ustát kritický útok? Máme se hodit na obranu? Hází se v tomhle systému na obranu? Hrajeme na hru Dungeons and Dragons. Takže tě zajímá vlastně asi naše obranné číslo. A nebyla to otázka? Ale mohla být. No, mohla. To dokonce i měla. Připravil jsi pro nás nějaký dobrodružství? Vypadám snad jako někdo, kdo nechodí na hru připraven. Musím na tohle odpovídat. Řekněte mi, co byste chtěli hrát? Mohli bychom tentokrát zkusit maškarní bál? Jo? Mohli byste mi říct, co děláte ve chvíli, kdy jste uprostřed lesa a útočí na vás vlci? Je tam nějaká cesta, kterou by se dalo utíct? Dá se vylez na strom. Myslíte, že vás vlci nechají utíct? Mohl bych to zkusit? Ani na strom? Můžeš mi hodit. Pět. Započítal bys si mi do toho atletiku? Je to v pravidlech? Záleží, jestli jo. Máš víc než 17? Mohl bych ti to zkontrolovat. A co ty si nebudeš házet? A můžu vylézt na ten strom? Mohl bys mi prohodit? Bude stačit 7? Máš nějaký bonus na obratnost nebo akrobaci? Když bych ti řekl, že to není 17, bude to pro mě hodně špatný? Záleží, máš problém s tím, když umřeš? A jak dlouho tady ještě budeme hrát? kolik máš obranu? Kolik máš životu spíš? Bude mi stačit dvojciferní číslo? Uvidíme podle toho, jak si... To je ale blbá hra. Můžeme hrát nebo co? Jste připravený? Potřebujeme něco extra? Jste na zámku a král chce, abyste se mu představili. Uznáme mu to. Ty jsi o mě ještě neslyšel, králi? Jak se sám brnul? S kamarami to ne? Pánové, mohli byste se mi představit? Bude vám stačit moje prostřední jméno Hurikán? Bude nebo nebude? A představíte se oba dva? Vy jste o mě vážně ještě neslyšel? Neznáte tenhle obličej? Měl bych. Neznáte baladu, co jste dokázal? Neznáte baladu o hrdiném Kirajelovi, který zachránil Zámostí? Víte, že jsou v tomhle království takovýhle kněží známí, že jo? Jste vůbec král? A nevypadám tak? Ta koruna je fakt vaše? Přijde mi ten balady minule nebyl. Nedával nám minule quest jiný král? Proč tady všude máte ty ozbrojené stráže? Proč je krev na zdech? Proč na nás míří těma košema? Proč venku křičí lidi? Vy jste se nepřišli přiznat k vraždě? Koho jsme měli zabít? Vy budete zapírat? Ty o něčem víš? Proč mám pocit, že ty kříže venku jsou pro nás? A pro koho jiného jste si mysleli, že tady jsou? Jaké máte důkazy, že jsme něco udělali?
Nejsou ti dva kolegové na tom kříži vaši společníci, dobrodruhové? A co, když vůbec neznám? Nepřipadají vám povědomí právě díky tomu, že mají stejný znak na vaší tunice? Myslíš, že nás prokoukla? Prodávají se snad tyto znaky jen tak všude? OK, můžu na ní seslat modré blesky? Máš v deníku? Stačí mi na to 3 many? Řekneme, že to je půjčené. Mohl bys mi hodit na ty modré blesky? Čím se háže na modré blesky v D&Dčku? Nepoužívá se k tomu K4 plus 1? Nejsou modré blesky jenom z dračího hru, ale... Jeden damage je dost na starou babku? Mohl bych se podělat jejich životku nejprve. Hážu nějak nejdřív, jestli jsem trefil, nebo jenom damage? To je otázka. A to nebyla ale. Jsem nebyl, nebo co? Máte pocit, mladíci, že mi urvaná ruka bude bránit v tom, abych s vámi dále mluvila? Ona přežila můj útok? Museli jste proti mě používat zrovna modré blesky? Nemáš nějaký lepší kalibr? Ta jednička jí urvala ruku. Nepřipadá ti to snad pravděpodobný, je to kouzlo a ona stará babka. Máš nějaké další kouzlo nebo jiný útok, kterým jsme ji setnuli? Myslíš, že by k něčemu byl spánek? Připadá vám, že přestože jste zvládli úspěšně seslat spánek, že budou problém ty stráže, který vás celou dobu viděli? Máte něco na útěk? Myslíš, že když na tebe míří trojce očí, že je to dívání se? A není tohle ten typ stráží, který musí stát na stráži v pozoru? A myslel jsi tři pár očí nebo tři oči? V případě, že řeknu pár, že to je dva nebo jeden? Ty jsi mi říkal pár. Máte někdo jakoukoliv schopnost na létání? Počítá se zpomal pád? A co vysoké skákání? Je to tam. Líbilo se vám toto video? Chtěli byste vidět víc? Dokážete kliknout dole na zvoneček? Můžeš taky něco říct? Chtěl bys nám třeba pomoct?